Sobotní běh Veltruským parkem, pořádaný Českou asociací sportu pro všechny a Veltruským Sokolem, uvítal přes 300 závodníků. Závody vedou vlastně po celém zámeckém parku. Ty nejkratší tratě vedly přímo tady v areálu bývalého letního kina a ty nejdelší to jsou okruhy přes celý zámecký park. Smysl závodu je, aby si všichni zaběhali a měli radost z pohybu. 4 kilometry, 4 minuty, tak jak? Letos se konal již 19. ročník tohoto běhu, který má už mezi sportovci z širokého okolí tradici a těší se každoročně vysoké návštěvnosti. Tak mně se nejvíc líbí ta trasa, že je to přírodou, nikdy žádný asfalt a taková ta přírodní atmosféra. No, já jsem tady podruhý, mně se líbí, že tady jenom pár lidí na můj vkus a že to je v té přírodě, že to je hezký pro mě parovince, takže ideální. Trať byla moc hezká a dobře se mi běželo. Běhu se kromě dospělých zúčastnili také děti, které měly svoji vlastní kratší trasu. Délka dětské trasy se odvíjela od jejich věku. Od 50 metrů pro ty nejmenší až po 1,5 kilometru pro nejstarší děti. Dospělí měli na výběr ze tří tras o délce 3, 5 nebo 10 kilometrů. V rámci závodu proběhla i bodovací soutěž tříd místní základní školy. My se snažíme zapojit i hlavně děti z místní základní školy, aby přišlo co nejvíce závodit a zaběhat si a pohybovat se, takže jsme vymysleli soutěž tříd. Každý účastník z každé třídy, když přijde závodit, tak za to dostává bod. A třída, která má nejvíce bodů, potom vyhrává, je to soutěž o dort starosty města Veltrusy. Pedagogové jsou zapojeni taky. Když přijde učitel, tak jim dává tý třídě dva body, pokud se jenom jako přijde jim fandit, tak jim dává jeden bod. A můžou to být i ostatní zaměstnanci školy, i kuchařky, asistenti, družinářky, vlastně kdokoliv z té školy se může takhle zapojit a těm dětem pomoct. Celková myšlenka je určitě hýbat se, aby ty děti, když sedí celý den ve škole a celé odpoledne u počítače, tak aby taky se šli trošku proběhnout. Žáci Veltruské základní školy běhají na této akci pravidelně. Letos se jich zúčastnilo 54 a reprezentovali 14 tříd. Vítězná byla nakonec třída 1A. Já tohle myšlenku považuji za velmi úžasnou, protože v dnešní době, kdy děti nemají tolik pohybu, moc se nehýbou, už nechodí tak často do různých kroužků a podobně, tak si myslím, že je docela fajn, když můžou přijít sem do parku a na čerstvém vzduchu si zaběhat relativně jako krátké tratě, které jsou schopni zvládnout. Závod žen na 3 kilometry vyhrála Zuzana Holínková. Z mužů byl na 3-kilometrové trase nejrychlejší Marek Jerry. Na trase dlouhé 5 kilometrů zvítězila za ženy Kristýna Wicklerová, Hana Marcolová za veteránky. Nejdelší 10-kilometrovou trať ovládl v mužské kategorii Dominik Šonský a ve veteránech to byl Jiří Kutiš. Z žen si pro zlato doběhla Veronika Zemanová. Všichni vítězové si odnesli medaily, diplom a věcné ceny. Příští rok je opravdu 20. ročník. My jsme rádi, že jsme vydrželi takhle dlouho a že ty závodníci sem rádi se vrací. Takže rádi bychom připravili zajímavé nebo trošku zajímavější ceny, nějaký doprovodný program možná, jestli se nám podaří dát dohromady. Ale co si budeme povídat, je to pořád hodně o penězích. I když všichni dobrovolníci samozřejmě jsou tu zadarmo a za to jim moc děkuju. Další akcí pořádanou Asociací sportu pro všechny bude závod medvědí stezkou a atletické závody konané 2. květnový víkend. Pro Kralupské televizní zpravodajství Aneta Matějová.